Činka naložena a ke svému prvnímu pokusu může nastoupit Tomáš Karásek, který je Sokol Vranovice. Nyní navýšíme na 210 kg pro Ivo Jurmana z Rosic. Potom následuje David Soufa, Čeněk Klein, Milan Celinger a Karel Vavrečka. Nastupuje Ivo Jurman. Činka připravena a ke svému prvnímu pokusu nastupuje David Soufal ze Spíšova.
úspěšný pokus šaminací. A nyní namíříme na 255 kg pro Milana Selingera z Jihlavy. Činka připravená a ke svému prvnímu pokusu nastupuje Milan Selinger Jihlava. Úspěšný pokus šemihlasy a nyní navýšíme na 330 kg pro Karla Vavrečku z Brna. Čína připravená a může nastoupit Karel Vavrečka, powerlifting Brno. Mocnost činky 330 kg. Takže snížíme na 135 kg Tomáši Karalskovi, Sokol Ranejci, po něm pak nastoupí Roman Štěpánek, Svitavý a připravovat se může Ivo Jurman, Rosice. Vše připraveno a může nastoupit Tomáš Karásek, Sokol Vranovice. A pokus to bude pěkně našimi vlasy. Takže naložíme rovným 200 kg Romanu Štěpánkovi. Svitavý. Bude nastoupit Ivo Jurman, připravovat se může David Soupal, Vížo. Thank you.
aby nastoupil Roman Štěpánek ze Svitavy. A po něm nastoupí Ivo Jurman Rosice, připraví se David Soukal, domácí závod. A pokus to byl úspěšný. Takže načistáme 220 kg Ivo Jurmanovi, Sokol Rosice. Hodím na svojí David Soukal, Zbýšov, připraví se Přeněk, Klein, Rosice. Takže nachystáme 235 pro Davida Soukala z Zbýšova. Takže vše připraveno a nastupuje David Soukal z Zbýšova. Po něm nastoupí Čeněk Klein, Rosice a připravovat se může Milan Seringer, powerlifting Jihlava. A výhled rozhodčích 3-0 platné. Takže 245 přistáváme Čeňku Kleinovi, Sokol Rosice, po něm nastoupí Milan Seringer, Jihlava, připravovat se může Karel Pavrička, powerlifting Brno. Bohužel pokus je to neúspěšný. Takže 265 stále Milanu Seringerovi, powerlifting Jihlava. Po něm nastoupí Karel Pavrička, powerlifting Brno. A ke třetím pokusům jako první nastoupí čtvrté skupiny Tomáš Karásek, Sokol Radovice. Vše připraveno a voláme Milana Seringera, Jihlava.
bohužel pokus je to neúspěšný. Takže 345 vzdáme Karlu Pavričkovi, povedej týdí hlava. Po něm nastoupí Tomáš Karásek a připravovat se může Roman Štěpánek Svitaný. Vše připraveno a může nastoupit Karel Pavrička. A můžete tohoto závodníka pozvolit, protože 345 kg se nevidí každý závod. Usiluje o to, aby měl přímý postup na mistrovství České republiky, které proběhne ve Zlíně. Koncem února. Takže vše připraveno a nastupuje Tomáš Karásek, Sokol Bradovice. Takže nastoupí Roman Štěpánek ze Svita. Po něm nastoupí Ivo Jurman, Rosice, připraví se David Soukal s Píšou.
takže je připraveno a může nastoupit Ivo Jurman, Rosice. Takže bohužel na cíl závodníka a poslední pokus bude 355 kg pro Karla Vavrečky, povrchní Brno. A upozorňuji všechny závodníky, že bude následovat 25-minutová přestávka na nahlášení výšky stojánku a nakladači, aby se občerstvili.